Nic není skutečné, všechno je energie a iluze. Dolores říká, že tato budova, kde se právě nachází, by ani neexistovala, kdyby se všichni kolektivně nerozhodli, že sem dnes večer dorazí. Ptá se, jestli si nad tím lámeme hlavu. Pokaždé, když tohle říká, lidé se diví. Ukazuje nám to ale, jak mocná je naše mysl. Všechno, co vidíme a všechno, co je kolem nás, vytváříme a vkládáme do naší mysli. Vytváříme tak svůj svět. To znamená, že můžeme vytvořit naprosto cokoliv. Nic není nemožné. Můžeme svůj život změnit a můžeme mít ve svém životě naprosto vše. Říká, řekli mi, že největší lekci, kterou se přicházíme na zemi naučit, je, jak zacházet s energií. Nemůžeme se dostat z pozemské školy, dokud se nenaučíme, jak zacházet s touto energií. Co to znamená? Tvořit. Musíme se naučit, jak vytvářet. Protože naše mysl je mocná, můžeme vytvořit cokoliv. To znamená, že pokaždé, když někam jdeme, nebo se i třeba vracíme do svého domova, je znovu vytvářen pokaždé, když do něho vstupujeme. Když se začaly objevovat tyto koncepty, bylo to dokonce i trochu znepokojivé, říká Dolores. Všechno vytváříme my sami. Je to jako náš film. Celý život je jen hrou, takovou iluzí. Když lidé v sezení procházeli svým posledním dnem toho předešlého života a odcházeli na druhou stranu, ohlédli se zpět a řekli, je to jen hra. Vidíme všechny ty herce na pódiu, jak se chystají hrát svou část hry a vidíme všechny ty ostatní, kteří se chystají přijít na to pódium, aby si zahráli svou část hry. Je to jen hra. Říkali, že když tam byli, brali to vážně. Z té druhé strany je to ale jako jen mrknutí oka. Jsme tedy producentem a režisérem ve své vlastní hře. Jsme také scénáristou, ale ten scénář není napsán. Je vytvářen až za pochodu, jak procházíme svým životem. Takže vidíme, že můžeme vytvořit a změnit naprosto cokoliv. Zůstali jsme ale tak uvězněni v myšlenkách, že nevíme, jak z toho ven. Když si uvědomíme, jak mocná je naše mysl, můžeme vytvořit naprosto vše, co chceme. A to je hlavním cílem života – naučit se, jak vytvářet. A nyní, když se závoj zapomnění stenčuje, přesouváme se do nové země, jsme v procesu toho přesunu, pouze znovu objevujeme tyto své schopnosti a to je posláním, které se zde máme naučit.